Tak jedu. Počkej, já točím? Aha, já jsem toho neviděl. Tak, co jste nového videa, to je můj první hlas. První. Tak. A budeme hrát, myslím, Retro Studio. Já se na to podívám. Čekejte. Nekoukejte. Lidi. Tak, to je hustý. Vy můžete teďka prostě můžete otevřít oči. Koukejte, hustý. Počkej, avatar. To si dělá ze mě srandu. Takže co? Jak teď natočím video a ty furt to... Já to zase musím dělat. Žádný videa. No, žádný videa, jdeš stav.